Já se dostal do toho seriálu Zdivočelá země, jinak by tam hrál určitě Mouka, že jo? Kavboje. Takže krok jednoduchý, neboli simple step. To je taky vlastně i krok základní, jo? Potom ho Mouka kombinoval s tím krokem pumpa na kolo. Další krok jednoduchý je máchání prádla neboli valcha. A nebo česání jablek. Potom měl připravený kroky středně těžký, což bylo třeba vymlíčit krávu. No. Mlýnek na pepř. A vymlíčit býka. Potom měl připravený krok těžký, který se jmenoval stolní tenis neboli ping-pong. A teďka vám to předvede, má tady málo místa, jinak by to rozbalil jako Rupert, vole, v klipu, vole, Vrátnej. A nemá dávku. My vám to teďka předvedeme s hudbou, s podkresem takzvaně, no. Everybody! Pumpa na kolo! Máchání práva! Česání jablek! A vyblížit krávu! A mlýnek na pepř! Vymlíčit býka! A krok těžký! Ping-pong, neboli tenis, neboli stolní tenis teda.